Hello everybody, how are you? In this video we are going to continue to speak about passive voice. Takže my dneska budeme pokračovat v trpném rodě a ukážeme si, jak vytvořit trpný rod ve větách, které jsou v čase budoucím a ve větách, které jsou v čase předpřítomném. Okay? Before we start, let's do a quick revision. Takže zkusíme rychlá opáčka. There are some sentences in active voice and there are some sentences in a passive voice. Which sentences belong together? Které ty věty patří k sobě a mají stejný význam v rodičině, tak budete trpné. I give you a while, já vám dám chviličku, popřípadě můžete stopnout video. Ok, so let's check your answers. So first sentence. The dog chased the cat and the passive voice is? Je to rodě trpném k tomuto, k této větě je? The cat was chased by the dog. Perfect. The dog chased the cat. The cat was chased by the dog. Mm-hmm. The cat chased the dog. The dog was chased by the cat. Well done. Next one. Anna loves David. David is loved by Anna. Perfect. And the last sentence. David loves Anna. Anna is loved by David. Perfect. Well done. Really good. Teď se podíváme na ty věty první v čase budoucím. Když začneme, musíme si zopakovat ty kroky, kterými se budeme řídit. Za prvé, když tvoříme trpný rod, musíme zjistit nebo identifikovat ve větě formě, přísudek a předmět. Jako druhý krok dáme předmět do pozice podmětu, to znamená na první místo. Třetí krok, zjistíme, v jakém je daná věta čase a podle toho přidáme sloveso být v tom daném čase, ve kterém ta věta je. V dalším kroku potom změníme tvar slovesa na třetí tvar slovesa, to znamená past participle. V případě sloves pravidelný přidáme ed. A jako poslední krok přidáme předmět. OK? So let's start. The sentence in the future. Věta v budoucím čase tedy zní. We will use flying cars in 2060. We will use flying cars in 2060. Budeme používat létající auta v roce 2060. Chceme říct, auta, létající auta budou používána. So, let's start. Zjistíme, co je podmět, přísudek a předmět. Takže podmětem větě je we, přísudek, will use a předmět, flying cars, perfect. Flying cars dáme na začátek, takže flying cars. Tam je to tedy věta v čase budoucím, to jsme si už řekli, takže přidáme sloveso být v čase budoucím, to znamená will be. Flying cars will be a past participle od use, yeah, used. We will use, flying cars will be used in 2060. Flying cars will be used in 2060, okay? Tak, zkusíme druhou větu. The people will elect new president. The people will elect new president. Tak, zkuste se sami, já mu dám chviličku. Jak to bude tak nám rodě ta věta znít? OK, let's check your answers. Kontrolujeme si. Takže, people, podmět, well elect je přísudek a new president je předmět. Takže new president bude na začátku. Je to věta v čase budoucím, takže bude sloveso být v budoucím čase. President will be elect. Dáme, tomu přidáme ed. Takže, president will be elected by people. President will be elected by people. Okay? Is it clear? Tak, teď se podíváme na věty v předpřítomném čase. Jo? Takže věta zní například. Someone has stolen my mobile. Někdo mi ukradl mobil. Someone has stolen my mobile. Zase identifikujeme podmět, přísudek, předmět. Podmět je. Someone, přísudek, has stolen a my mobile je předmět. Předmět dáme na začátek, my mobile, přidáme sloveso být v předpřítomném čase, to znamená has been. Jo, zase podle podmětu dáme buď have nebo has, v tomto případě mobile, takže dáme has. Mobile has been, a už tam dáme jenom to stolen. Mobile has been stolen by someone. OK? Zkusíme druhou větu. She has sent lots of emails. She has sent lots of emails. Zkuste si sami vytvořit trpný rod, můžete si stopnout video. Tak, let's check your answers. Takže podmět je ve větě. She, přísudek, has sent, a
předně? Lots of emails. Takže lots of emails dáme na začátek. Máme předpřítomný čas, takže tam dáme sloveso být v předpřítomném čase. Lots of emails, teď je to množné číslo, takže tam nebude has, ale have been sent by her. Lots of emails have been sent by her. OK? I hope it was clear, doufám, že to takhle bylo jasné. Když to ještě zkusíte na příkladek, tak je váš domácí úkol, your homework. Make passive voice from these active sentences. Máte tady 5 větiček. Zkuste z nich utvořit věty v rodě trpné. OK? And send me to my email. OK? Bye bye, guys.